Zkoumáme, co nám veřejnoprávní mainstream zkreslí, zamlčí, zmanipuluje, v čem nám úmyslně a účelově lže. Pořad Zkoumavka je tu o toho. Zaměříme se na veřejnoprávní ČT24 a budeme náhodně zkoumat z živého vysílání informace předkládané nám ve zpravodajské liště ČT24 pohledem nezaujatého a nezávislého subjektu, který se nebojí, respektive díky své nezávislosti může dát věci do souvislostí, tedy mnohem lépe odhalit veškerou manipulaci a úmyslné zkreslování nám podávaných informací. Pořad má za cíl naučit veřejnost přijmout informace především z veřejnoprávního média přes filtr svého nového poznání, kdy pak dokáže sama odhalit manipulativnost veřejnoprávních médií. Nebojte, není na tom nic těžkého. Myslíte, že to dokážete? My bychom vám v tomto pořadu s tím chtěli pomoci. A zbytek už je jen na vás. No, a máte nás tu opět, vážení posluchači, po 14 dnech. Ve stejné sestavě, kterou je ve složení Milan Vidlák. Ahoj Milane, já tě zdravím ve vysílání. Ahoj Pavle, dobrý večer všem divákům a posluchačům Svobodného vysílače a taky tobě, Oldo. Ano, a samozřejmě Olda Lukáš. Ahoj Oldo, do Plzně, na druhou stranu Plzně. Ahoj, já zdravím taky všechny a dokonce i posluchačky. Dokonce i posluchačky dneska zdravíš. No, já vám jenom musím obou dvou trochu vyčinit z toho, že jste nebyli ani jeden na perfektním srazu Svobodného vysílače, který byl teď v sobotu. Určitě jste tam chyběli, protože tam bylo fakt to dobrý. Škoda, pánové. Snad příště někdy. Bude to na Slovensku. Příště asi to bude na Slovensku, takže to máte o kousek dál. Dobře, to jenom na úvod. Už mám i nějaké fotky dokonce, možná, že během pořadu tam nějaké ukážu, ale spíše ne, protože budeme mít asi jiné témata než setkání Svobodného vysílače, abychom mohli probrat někde jindy. Já vás dnes zdravím u pořadu Zkoumavka, kdy zkoumáme manipulaci a propagandu veřejnoprávních médií. Samozřejmě bez vás se těžko obejdeme, protože vy byste mohli taktéž nám dávat různé inspirace, volat a říkat, tady se dělo toto, tady o tom informovala televize tak a tak. Věřte, že my na to máme čím dál tím méně času sledovat právě tyto jejich dezinformační pořady kolikrát. Naštěstí tu máme lištu České televize ČT24, takzvanou lištu, kde nám píšou občas nějaké informace, nad kterými se můžeme zamyslet. Teď tam máme zrovna, vy, když se díváte na televizi, na obraz, tak vidíte, že teď tam zrovna běží počasí, tak tam občas moc nelžou, pokud mluví o tom, co je teď, jaké je počasí. Ale co bude zítra nebo pozítří, no tomu už bych tomu taky moc nevěřil. Zvláště, když je to na ČT24. Tak, může prý napadnout na západě Čech až 10 cm sněhu, tady píšou. No tak tomu už vůbec nevěřím, že tady napadne sníh. Co myslíš, Oldo, Plzni? Ani náhodou, že? Tak no, jak by řekl klasik, záleží, čemu říkáte sníh. A teď už musíme odteď krávat pozor na ústa, abychom nebyli nařčeni z té předsudečné nenávisti vůči nezmrzlé vodě. No vida, a je to. Tak fajn. Panové, já bych začal, určitě se dostaneme samozřejmě na koronavir, to je víc než jasný, protože to je čím dál tím větší téma, určitě to musíme probrat, co si o tom myslíme my, různé postřehy nové a podobně, protože to se samozřejmě v televizi nedozvíte, tam se dozvíte pouze oficiální zprávy, oficiální informace, které vydá Světová zdravotnická organizace a podobně, nic neříkající, nespůsobí to možná paniku. Zatím, i když, jak už tady se čte, tak už začínají lidi šílet, no dobře, uvidíme, je to teprve začátek. Ale my bychom, Oldo, mohli začít, dneska bude Olda první, tady, co se dělo v Plzni, včera si říkal, vid, Oldo, že byla nějaká manifestace nebo demonstrace nebo setkání těch lívků milionových a podobně. Ty jsi se tam prý byl kouknout, si říkal před vysíláním,
A sděl nám teda něco o tom, jak to tam vypadalo, co jsi si o tom myslel, jestli jsi tam s někým bavil, co tě tam říkali, co oni tam říkali. No, všechno možné okolo toho, prosím. No, podle očekávání šlo o to, že jistí odborníci na demokracii tam radili, že je dobré nedemokraticky odvolat demokraticky zvolené orgány a instituce nebo persony, které jsou v čele tohoto státu. Ale tak to už jsme celkem zvyklí, to je takový standardní program, dá se to programem nazvat. Ale víš, mě na tomhle pořád nejvíc zaráží, že přes všechny úvahy, které třeba vedou a tu a tam mluví třeba i rozumně, tak jim uniká ten základní princip pro Boha. Máme ústavu, máme nějaké demokratické procedury a ať se mi líbí nebo nelíbí, tak díky jim se dostávají do čela státu nějaké instituce. Mně se taky nelíbí většina partají, které jsou v parlamentu, no ale prostě byli zvoleni, tak to musím respektovat. No ale tuhle ta parta to zjevně nerespektuje. No a když si k tomu přidáme takové ty informace, že vlastně tenhle ten neziskový sektor nebo tahle nezisková organizace Milion chvilek pořádá akce jako včera v Plzni a když potom vidíte, kolik to musí stát, tak si řeknete, tady něco nehraje. Já jsem tam byl chvilku nějak, já nevím, v 5 hodin asi, to vlastně nějak odstartovali a to tam bylo podle mě, já nevím, 200 lidí asi, je to můj odhad. No a pak jsem tam byl za hodinku a to už tam bylo těch lidí asi tak 30, jenom. Ale přesto tam byl zaparkovaný nádherný autobus, asi nějaká speciální výbava s tou elektrotechnikou nebo já nevím, co to bylo. Pak tam bylo samozřejmě pódium ozvučené a velká televizní obrazovka, na kterou přenášeli vlastně tu část toho mítinku, která probíhala v besedě v malém sále. Ano, čili lidi neví, kde je beseda. Prostě jeden takový sál tady v Plzni. Oni se skovali, patrně jim byla zima, nebo já nevím co, že asi tak. A přenášeli to ven pro těch 20 lidí s tou ohromnou technikou. A tam jako to vypadalo, že to je plný, no, ten sál se není tak velký, ale nicméně proti tomu, co očekávali, to bylo asi celkem hodně málo, když sečtu to náměstí k tomu. No a na tom náměstí jednak si člověk mohl vzít ono, jako jehovisti mají strážnou věž, tak oni mají časopisy. Ježišmarja, tam pak jsem to strčil. Já jsem si to připravil tak pečlivě, že to tak nemůžu najít, no to jedno. A ty jsme si tam mohli brát. No a samozřejmě to je všechno jedna jediná písnička, pořád to samý dokola. Já jsem to se snažil trochu prolistovat a dají v tom nějaký fakt, nějaký rozumný argumenty, nějaký racionální jádro je dost těžký, ale za to prostě jsou tam takový ty prázdné odsudky, tohle to je ten a teď tam mají ty odborníky jako Kmenta a podobný, tak prostě ono se to čte hrozně těžko, protože člověku z toho hned ousko. No takže v Plzni, podle mého názoru, který může být úplně špatný, ty chvilky docela vyhořely, ale ono to asi souvisí s tím, že celostátně jim přestává věřit víc a víc lidí. Protože se provalilo, že mají falešný účet, přičemž nejprve argumentovali, že mají jeden, tam je všechno průzračný, všechno je krásně vidět, tak se pak zjistilo, že mají jiný účet, přes který jdou třeba nějaký mzdy. Zjistilo se, že to nedělají už jenom jako klasickou neziskovku, ale že už jsou tam placeni nějaký lidi ve vedení. Pak se odhalili ty jejich napojení na Landsmannschaft, na nějaký ty lidi nebo nitky od Soroše a tak dále a tak dále. Takže jim zřejmě přestávají lidi věřit a jako já jim to nějakým způsobem neoceňuju nebo nezazlívám, ale mám radost z jedné věci, že lidi asi začínají konečně trošku přemýšlet, hledat si nezávislé informace a je to současně, je-li tomu tak, velký propadák a velké fiasko gigantických mozmediálních
masáží, který mi nám vymývají hlavy. A já z tohohle mám celkem radost. No. Já jsem tam před chvíličkou dal, a já to tam ještě vrátím. Podporujete protesty milionů chvilek, tady průzkum, ale a půlka, 37 tisíc hlasů tady, ale pozor, je to samozřejmě na iDnes. Je pro ano, zhruba druhá půlka menší je pro ne a je mi to jedno, je tady asi nepatrná to. Ale tady jenom bych chtěl poukázat opět na to, kde a jak ten průzkum se dělá. Tady se úplně jasně ukazuje, jaký ty průzkumy mají vlastně relevanci. Protože to je naprosto evidentní, že kdyby tohleto se dělalo úplně na jiném médiu, třeba na Parlamentních listech, nebo třeba u nás na Svobodném vysílači, nebo já nevím kde, takže to dopadne úplně obráceně. Jo? Takže tady na tom je vidět, jak jsou relevantní vůbec veškerý průzkumy. Milane, k tomu asi budeš něco chtít říct ty, protože to je tvoje parketka asi, že? Takže prosím, zkus něco k tomu říci, jak no. Je to s těma průzkumy, jak to vidíš. No, ty průzkumy na těch je nejzajímavější to, že vycházejí v podstatě po každé úplně jinak a to i vlastně ve stejném období. Samozřejmě, že to jako nemůže vycházet jako všude stejně, ale jde o to, jaké jsou ty rozdíly. Jakože fakt u těch jednotlivých agentur to prostě vychází jinak a když to člověk sleduje průběžně, tak se neobrání podezření, že to prostě, že se to dělá na míru tak, jak je zrovna potřeba. No. Já jsem to i slyšel jakoby neoficiálně, jako nemůžu to samozřejmě dokázat a potvrdit, ale slyšel jsem to, že to jako je... No, představ si, že by si byl prostě nějaký ten majitel, nějaký ty agentury, jakýkoliv, nějaký ty já nevím, jak se to jmenuje, ty průzkumový, jak se to nějak jmenuje, centrum třeba CVVM a podobně. No a potřebuješ být nějak placený, že jo? A potřebuješ být dobře placený. No tak samozřejmě, když za tebou přijde, já nevím, SPD, nebo já nevím, kdokoliv, zaplatí je to, no tak nemůžeš pro ní udělat výzkum, že by to bylo proti ní. Oni by se ti příště nezaplatili. Takže no, asi takovou relevanci mají ty průzkumy, no. No tak jako je to jasný, tak si prostě objedná klient službu, tak jako tak přece nebudu naštvávat klienta, jako, takže to udělám samozřejmě na nějaký, no. Jako pro něj co nejlichotivěji a pro ty ostatní, třeba ty přímé konkurenty, to třeba vyjde zase jinak, ale ono se to dá udělat, protože záleží jako... jaký potřebuješ výsledek a podle toho prostě uspůsobíš manipulativnost třeba těch otázek nebo i ten vzorek se dá různě. Prostě to nemá žádnou relevanci, protože nikdo ten průzkum, jak probíhal, nemůže zkontrolovat. Takže mi tady házejí nějaká house numera a teď tady prostě to vychází tak a abych třeba to uvedl na příkladu Pirátů, ano. Kteří před těmi volbami, kde uspěli před těmi posledními parlamentními, tak oni vlastně dlouhé roky byli v té komunální politice, tam už se nějak o nich vědělo, ale například jako neobjevovali se v televizi moc často a tam je to vždycky tak, že když ta strana v těch průzkumech začíná mít třeba kolem 5%, tak ji pak začnou zvát do těch debat jejich představitelé a do té doby jako nic. A teď si prostě vemte, že najednou ta strana prostě ohlásí ty agentury, že preference atakují 5%, no pak začnou být v televizi a pak už to jede a pak se vlastně dostanou jakoby do parlamentu. Ale jak my víme, jako že proč ty třeba, co mají 3,5, tak ty se tam jako nedostanou vůbec pak do té televize, takže my jako nevíme. Když ty statistické chyby pak můžou být třeba, já nevím, v rozpětí 2-3%. A nic, toho si nevšímej. Tak pokračuj dál. Jo, takže tam samozřejmě tohle je klíčový, takže já bych to asi řekl takhle, abych nikoho jako neobvinil přímo, tak prostě když platím, tak asi jako čím líp platím, tak
tím lichotivější může očekávat výsledky. Tak mi to přijde prostě podle toho, protože vždycky se všimněme, že jako ta strana se tím chlubí zrovna vždycky, když potřebuje, nebo to jako sami zveřejňují ty představitelé. Podle tohohle průzkumu máme tolik a tolik, no tak to je dost jasný. No, takže to jenom, aby věděli posluchači, jak relevantní jsou vlastně veškerý průzkumy a kdekoliv, při volbách tady, kdekoliv prostě, je to úplně k ničemu. A... Ale k tomu, jestli můžu jenom dvě poznámky. Mně se stalo jednou jedinkrát, že mě na ulici někdo kontaktoval s nějakým průzkumem. Ty otázky byly položeny tak, že já jsem na ně nemohl jsem vybrat žádnou z předvolených odpovědí. Mm-hmm. A říkal jsem, já mám odpověď takovouhle. No ale to já to nemám rubriku. No. Druhá zkušenost, moje kamarádka jeden čas, už je to teda pár let, dělala pro nějakou tu průzkumnou agenturu a říkala, dostanu štosti dotazníků, kterýma teda oni musí doložit, že udělali nějaký respondenty, v případě, že bude někdo kontrolovat, to se ještě dělalo relativně poctivě. A říkala, no a co myslíš, že s tím dělám? Doma si sednu pár večerů, vyplním 20, 30, 50 dotazníků s různými jmény a je to vyřízen. A pak třetí zkušenost, to zase mi říkala jiná kolegyně, že vlastně oni v zadání toho, jak to má vyjít, si vyberou skupinu lidí, kam to jdou vyplňovat. Půjdu do extrému a bude třeba dotazník o tom, jestli je nutné rušit útulky pro psy. Jo? A má-li vidět, že ne, tak jdou do několika psích útulků, rozdají to zaměstnancům a oni se k tomu vyjádří. Ano. A to všechno to ovlivní úplně zásadním způsobem. Přesně tak. Přesně tak, protože je fakt, že kdyby s něčím takovým šli jako ty útulky pro psy, kdyby šli, já nevím, úplně někam jinam, tak to někoho nebude zajímat, tam je pošlou všichni někam, že? No tak to oni to udělají tímto způsobem a tím to úplně všechno pohnojí. To je úplně jasný. Takže, pánové a dámy, nějaký průzkumy, na to se úplně vykašlete. To je všechno úplně o něčem jiným. A ještě, jestli můžu, tak určitě. Jenom ještě bych dodal, jak většinou třeba potom ty průzkumy před volbami mají vlastně namotivovat nebo přesvědčit ty lidi, že to jako je nějak jasné, nebo že vyhraje ten a ten je favorit. Třeba to bylo před těmi americkými volbami, jak vlastně favorizovali Hillary Clintonovou, vlastně ano. Všichni to opakovali. A tam je pak v symbioze jsou vlastně ty agentury, ty, které zkoumají to veřejné mínění a pak vlastně ta média, takže tam vlastně bylo jasné, jak postupují v té souhře, kde se to snaží prostě tu agendu správnou tlačit hlava nehlava, takže to pak samozřejmě od toho se taky odvíjí. Akorát, že ono většinou teda ještě to funguje opačně, protože když lidi cítí tu masírku, tak pak jako v posledních letech udělají právě ten opak, že oni jak moc tlačí na pilu, tak oni vždycky to udělají ty lidi naopak, než se po nich chce. Tak a když už jsme se dostali k těm průzkumům, já tam takhle ukážu slovenské parlamentní volby, které probíhají právě teď, myslím, o víkendu nebo v sobotu, myslím, že to je jenom jeden den. A tady vidíme právě nějaký ty volební preference, nějaký ty volební průzkumy. Koukněte se na to, je to v celku zajímavý. My jsme se doteď dohadovali, viď, nebo jsme se ptali na to, kdo vlastně je to OLA, ANO a já nevím, NOVA a KU a ZZ a nevím, co to všechno jsou ty jejich zkratky, že tam je nějaký ten Igor Matovič, nebo jak se jmenuje. Uh-huh. Milane, ty něco o tom víš. Prosím tě, a ten by právě měl asi mít ty největší preference, ale jak už jsem říkal, nemyslíte si, že to tak bude. Ono to bude všechno nakonec úplně jinak, protože tam ještě máme Kisku, že? Kisku, ta jeho strana nějaká, já nevím, kdo to vůbec, který to jsou, ale jsou asi na čtvrtém místě. A pamatujte si, že nějakým podivným způsobem určitě se dostane minimálně na druhé místo. Věřte tomu, že ano. Ale Milane, kdo to je teda vlastně ten
Matovič. Nebo kdyby někdo zavolal ze Slovenska, kdo nás poslouchá, byl bych velmi rád, protože já bych pravdu řekl, neměl jsem nějak možnost to sledovat a bylo to takový překotný na tom Slovensku, že jsem úplně ztratil přehled, kdo je kdo, i když, jak se to vezme, že jo, víme dobře, že ať je to kdo chce, tak to stejně není nic moc. Proto třeba, ještě řeknu, pan Matovič, to je ten, který to, jak si vyhrává teďko, zatím v tom průzkumu, tak nabízí zavést pro politiky detektor lži. To by bylo něco, co? Nejde to, reagoval na tvrdo Kiska. Truban mluvil o populismu, nevím, kde je Truban, ale to je jedno. Takže koukni se na to. Tady bylo hodně otázek, co jsem tady položil, takže zkus to nějak probrat, prosím tě, Milone. Tak vlastně Igor Matovič založil hnutí Obyčejní lidé a nezávislé osobnosti, to je to OLANO, a on je, tak jak vlastně vystupuje, tak to je takový to, čemu se říká vlastně populista, že tak jakoby hezky mluví a má takové velmi jako líbivé nebo takové až výstřední jakoby návrhy, jeden z nich si třeba jmenoval, mm-hmm. a on má vlastně tu svoji, to svoje působení politické vlastně založené jakoby na tom, že v podstatě kritizuje korupci, to je takový ten bojovník proti korupci, něco jako třeba u nás byly Věci veřejné, mm-hmm. než se potom ukázalo, jakože tam vlastně šli pro to, aby jako ne aby tomu jako zamezili té korupci, ale aby zamezili korupci v podání ostatních. Já bych ho tam strčil prvního na ten detektor lži, aby se hned ukázalo, jestli je vadnej detektor, nebo on. Jo? No, tak znáš prostě to? Politik, no, takže on tam jako, on hraje na tuhletu strunu, ale tím, že v podstatě i tam média a jako docela do té vlády tepou a navíc ti voliči Slováci jsou taky už unavený tím směrem, ten už je prostě u moci dlouho, takže ono to jakoby rezonuje asi to, že prostě vlastně tepe tu jejich korupci a on vždycky vytahuje ty gorily a tyhle ty věci, takže to samozřejmě jako lidi na to slyší, protože mají na Fica pivku, takže on je takový ten, jako to, čemu se říká populista, jako všechno slíbí, ale čím neurazí, všechno řekne a pak stejně z toho nic neudělá. Čemu se říká populista? Správně to říkáš. Tady by bylo možná dobré to slovo populista, ten význam toho slova trochu probrat. A to by zase mohl možná Olda. Lukáš, Oldo, ty jsi takový na tyhle ty věci dobrý. Populismus přece znamená něco, co je pro populi, pro lidi. Čili to není špatný asi být populista, ale že? Já dokonce, když někdy někdo u mě říká, že jsem populista, tak já jsem na to hrdej. Ano. Protože Fox populi, Fox dei. Ano. Hlas lidu, hlas boží. Ano. A proboha, co by měl dělat politik lepšího pro lidi, kteří ho zvolili, než naslouchat tomu, co ti lidé chtějí. A potom se vyjádřit, ano, já tohle to pro vás udělám, nebo tohle neudělám. Co je na tomhle špatno? Něco jiného je pseudopopulismus, který používají všechny naše parlamentní strany snad s nepatrnýma výjimkama, které si myslí, že vědí, co chtějí lidé slyšet, a to jim servírujou od rána do večera, i když všichni vidí, že je to nesmysl a že nic takového neudělají, nemají chuť udělat a že to v podstatě ani nejde. Takže skutečný populismus, já na něm nevidím vůbec nic špatného. Můžu jenom vlastně doplnit Oldu. Tak ono zase jakoby není populista jako populista, protože pokud vlastně někdo, jak říkal Olda, vlastně naslouchá lidem a jako je v podstatě na jejich straně aspoň jakoby retoricky, to znamená zdvíhá tato témata, která lidi prostě zajímaví, tak to samozřejmě na tom jakoby není nic špatné a to by vlastně politik dělat měl, ale ono to třeba u toho jakoby Matoviče, tam je to takové trošku, tam je to dobře vidět, jakoby co ten populismus jakoby v tom, ne v tom pozitivním smyslu, ale v tom právě v tom jakoby v té snaze se jakoby zalíbit, ale nemá to opřený nějaký reálný věci. On prostě
slibuje takový ty nesmysly, jako že to dá na detektor a takový ty, ale jakože vlastně nikdo neví, jako reálně, jako co by jako dělal, nebo co si vlastně jako by myslí. Jo, že vlastně, když kritizuju jako korupci a budu říkat ty obecné věci, jako že tohle je špatný, tak z toho ještě jako nevyplývá, že jako umím dělat tu práci a že budu prostě schopný z toho něco třeba prosadit nebo něčemu třeba rozumím. Já bych jenom uvedl takový jako rozdíl. Třeba za populistu bývá označován i třeba Václav Klaus mladší. Ano. Ale a on samozřejmě hraje na tu strunu, on se k tomu i přiznává, že tak jako by mluví vlastně lidově, on psal léta i ty své komentáře vlastně na Novinkách, vždycky každé pondělí, a on uměl vlastně ty složité věci, tu problematiku vlastně perfektně jakoby uchopit a jakoby dobře to pojmenovat, dobře to vysvětlit, a vlastně to bylo jako naprosto něco jiného, to bylo jakoby v pořádku, protože ten člověk je vlastně chytrej a fakt jako spoustě těch věcí jako rozumí, jo? To, že to občas třeba přežene, nebo jakoby trošku to tak jako, jak bych to řekl, trošku se podbízí, to je normální jakoby u politika, ale že bylo to vlastně opřený aspoň o nějaký jako návrhy třeba, které měly hlavu a patu, a dávalo to smysl a bylo vidět, že ten člověk jakoby ví, co dělá, že tomu prostě aspoň rozumí té práci nebo aspoň nějakému oboru, třeba tomu školství. Takže tam ten populismus je vlastně trošku vlastně něco jiného, než třeba u někoho, kdo je takový jako spíš šašek, než jako člověk, který naslouchá lidem. Že to je takový to, víš, že budu říkat prostě takový to, jako všem pomůžu a všem zvednu a chci to, a budu vlastně říkat, ale pak, když tam přijdu, tak vlastně nebudu ani jako vůbec vědět, jak ty věci fungují a nic nebudu schopný třeba udělat. Ano. To si myslím, že třeba je ten rozdíl. To je přesně ono, Oldo. Tady opravdu je třeba fakt poukázat na to, jak bych to řekl, na to matení pojmu, jo? Jak prostě se určité věty a to slova, jak se úplně obrátí, jak se jim dá úplně jiné znamenko, že? A ty lidi to vnímají úplně jinak, takže to je docela problém do toho v dnešní době, ano. No, totiž toho populistu vždycky odhalí jeho činy. Jedna věc je, co říká před volbama v kampani, kdy vám všichni slíbí cokoliv, včetně zázračné vody z Marsu, když to budete chtít slyšet. A pak přijdou ty činy. A ty činy nemusí být jenom to, co se mu podaří prosadit, ale aspoň s tím, o co se pokusí. Pokud má samozřejmě málo poslanců, kteří bez nějaký dohody s dalšíma toho asi moc neprosadějí, tak nicméně vyjde oficiálně a v tom parlamentu dá nějaký návrh ve smyslu toho, co sliboval. A tady se ukazuje pravda hlavně v té oblasti, kdy se jde na dřeň. To znamená v oblasti hájení spravedlnosti. Rovný metr pro všechny. To znamená, zločinci jsou zločinci, jejich oběti jsou jejich oběti, a neumožní, aby se právě, jak se říkal, manipulovalo s těmi pojmy, s těmi hodnotami, obracelo se to vzhůru nohama. A takovýhle populista, v tu chvíli žádný populista není. On pouze naplňuje, co lidem slíbil a co je nejdůležitější, co ten národ potřebuje. Ano. A ty někoho takového znáš, Olio? Mezi politikama? Mezi politiky. Teď koukám na obrazovku, vidí tam hned dva, hele. Krásný. No tak jo, tady ještě se ukazuje taky, když už jsme byli u těch průzkumů, hlejte, co tady psali taky na Sputniku, to bylo teda 2.12., ano, to už je, nebo 3.12., už máme skoro 3 měsíce určitě, a tam výsledky nejvyšší průzkumu ukázaly, že by vyhrál Harbin. Hlejte, za svou stranou, která to byla nějaká ta... Ježíš, já nevím, oni to tady mají, nevím, no prostě Harabin, jo. Dnes je asi na 4. místě, nebo na 5. tam někde, ale opět je vidět, jak ty průzkumy, jak fungují, nebo respektive jak nefungují. Takže to je jenom tak pro zajímavost, abyste viděli v tom čase, jak se to všechno mění a jak vůbec nemá smysl něco takového sledovat a vůbec nemá smysl ani k těm volbám pomalu chodit, jak tak koukám. Ale budiš. Pavle, neprovokuj. To jsem zase neměl říct, protože to zase tady se vzedme
odpor proti tomu, co jsem říkal. No, nicméně, uvidí se. Já bych pravdu řekl, tak tím Slovákům přeju, aby tam opravdu, ale opravdu s velkou převahou zvítězila nějaká taková strana, která to opravdu myslí dobře, která opravdu chce změnit všechno, jak to je. Dokonce teď před těma volbama šlo, a to bychom měli taky ještě zmínit, prosadit to, aby ta jejich Národní rada, nebo oni nemají parlament snad, Národní rada, aby zamítla tu Istanbulskou smlouvu, dohodu. Ty o tom něco víš, Oldovit? Ty jsi říkal, že tam něco takového bylo? No, k mému překvapení to bylo... No, ale to je protože to je před volbama, víš, to je před volbama. A to je ten špatný, ten falešný populismus. Ano, a teď se vracíme k tomu populismu. Ano. A taky svoji výhodu. Jestliže před volbama shodou okolností se vede celonárodní diskuse o osudu takovéhle úmluvy, jako je ta istanbulská, a ti politici, kteří je tam asi většino, kteří jsou tam jenom kvůli tomu korítku, přemýšlí, jak se umějí udržet, no tak co chtějí lidi slyšet? Istanbulská úmluva ne, no tak to když schodíme ze stolu, mě to ukradený, že jo? No jo, ale teď přijde po volbách. A no, najednou a zjistí, najednou volba, zjistí, pak to se podepíšeme. Najednou zjistí, že se tak trochu spletli, že vlastně to bylo před volbama a to museli, ale teď přijdou Sorošové a podobní a začnou říkat, ale Istanbulskou úmluvu, ano, vážení, tady je třeba to podepsat a tady máte pěkný penízky za to. A to budete vidět, jak se začnou kroutit a jak začnou měnit své názorky okamžitě. Jo, takže... Jste to špatně pochopili, soutuzi, podívejte se na svůj účet a budete tomu rozumět lepší. Tak. Milane, co ty na to? Myslíš, že to takto dopadne? Nebo opravdu odmítnou tu Istanbulskou smlouvu, ale to nejde, protože když by to odmítla jedna zem, tak by to asi nemohla schválit snad ani celá Evropská unie, nebo já nevím, jak to všechno je, ale tam to snad musí být jednomyslně, ne? Nebo ne? Oni to musí nějak donutit, Evropská unie, aby jim tam někdo nedělal v tom nepořádek. Co myslíš? Abych pravdu řekl, tak to bych musel jakoby podívat, jaká jsou pravidla vlastně teďka no. u tohohle, ale asi většinou to bývá jako... Že když jim do toho někdo hodí vidle, tak se snaží to udělat tak, aby se umoudřil nebo aby jakoby souhlasil. Takže těžko říct, jak to dopadne. Češi zatím, ty to taky podepsali, ale zatím neratifikovali a Češi ty to většinou jako nechávají vyhnit, co nejdéle to jde. Tak otázka je vlastně, jak to bude v tomhle případě, ale já si spíš myslím, že jakoby tyhle ty věci, že jsou tak jenom jako už tak jakoby formálně, že ono většinou se to stejně nějak jako ty věci dějou, nebo tím směrem to vždycky jde a pokud se něco jako nepovede, jako tenkrát, když Evropané, obyvatelé Evropské unie vlastně odmítli Evropskou ústavu, tak se z toho stala Lisabonská smlouva a v podstatě se to změnilo kosmeticky. A do dneška si myslím, že to stejně nikdo neví, co tam je napsaný, protože to je dlouhý a nikdo to nečet. Ale jakože prostě, když to nejde, když nemůžou se vetřít k lidem dveřma, tak to zkusí prostě oknem a vždycky se nějaké ty cestičky najdou. A to je to stejný vlastně ten mechanismus, jako je v Evropském parlamentu, že se vlastně pořád o něčem jako hlasuje tam a že něco projednávají a něco navrhujou, ale ve výsledku stejně záleží jenom na té Evropské komisi, co bude chtít a ne na těch státech, ale vždycky má právo toho rozhodnutí ta komise, takže já si myslím, že jako když prostě budou chtít, když to budou potřebovat, tak se vždycky najde nějaký způsob, jak to uvést v život. Mm-hmm. Když ještě zůstaneme na tom Slovensku, co říkáte teda na toho Kisku, Andreje Kisku, který tam taky má určitě nějakou možnost se tam dostat. Proč si myslíte, že by ho měli volit? Prostě, protože víme dobře, jaký to byl prezident, oni to ví taky Slováci. Takže proč si to myslíte? Navíc teďko se tam
proflákla právě ještě něco nějakého, nějaký korupční kauza nebo něco, já nevím, jestli o tom je do něco víte. Těch už bylo víc. No, tak samozřejmě, ale teď se to ukázalo před těma volbama v tom předvolebním boji, no a díky tomu prý ho to trochu srazilo dolů, ale já si pořád myslím, že penízky od Soroše a od těchto, od této skupiny, že ho tam prostě dostanou. Prostě tady je potřeba, aby tam byla ta Zuzana, že jo, a aby tam byl Kiska a je to, to je přesně ono, to, co ten systém potřebuje. Nebo tam bude Matovič. Tak a ten Matovič, teda, když jsme ještě u toho, já nevím o něm nic, ke komu by se to nechalo přirovnat, jako u nás, nějaké naší politické straně, nebo k nějakému českému představiteli, jako kdo je, Milane, víš, kdo to je, nebo... Ale teďka jako záleží z jakého úhlu pohledu. Možná jakoby trošku Okamurovi, ale teď nemyslím jakoby těmi názory, jo. Ale teď myslím spíš způsobem prezentace, jakože vlastně často dělá takové jako výkřiky, jo, že to jsou jako, taky jako trošku... Novot, jako, myslíš jako Novotný? No, nebo takový, ale jako, že to jsou, nebo ten Okamura, když třeba jakoby on, já teď nehodnotím názory, jo, nebo jako ano. Pohled na svět, ale spíš takový to, že třeba občas jako navrhne něco, co jako je už při tom poslechu jako jasný, že to jako nemůže nikdy v životě jako projít, nebo že to je jenom takový jako gesto, nebo že to tak jako řekne, ale vlastně není to ani třeba realizovatelný. Takže to taková takový spíš ten politický jakoby marketing v tomhletom, jako v té komunikaci. Takže možná trochu k tomu. A ještě jak si podotkl tomu Novotnímu, tak to taky zase z toho úhlu, že on dělá taky takové ty vlastně opičárny a často jde jakoby za hranu, takže tam třeba dá k šéfovi parlamentu jako tam nabízí ceduly, že je ožralý prase nebo něco takového, že dělá takovýhle jako ty happeningy nebo nějaké takové věci, tak možná k těmhle těm dvěma jako z hlediska toho chování nebo toho politického projevu. Mm-hmm. No, když jsme narazili na toho chudáka takového trochu, no, víte, o koho jde, tak možná bychom se ještě mohli zastavit, o čem jsme se to bavili snad i minule, a to je to přejmenování toho náměstí před tou ruskou ambasádou z toho náměstí nebo ulice Podkaštany na náměstí Igora Němcova, nebo jak se jmenoval, nějak tak, že jo? Boris Němcov, to je ten ruský disident. Já jsem viděl rozhovor právě v České televizi, kterou se tu snažíme tak nějak, nechci říct kritizovat, ale prostě poukazovat na její přešlapy a podobně. A tam byl rozhovor právě s tím atomovým Hřibem nad Prahou, s Takáčem v České televizi na 24. A právě na tohleto téma. A tam jsem prvně se mi, ne, že by se mi líbil, ale prvně ukázal Takáč, snad co jsem ho kdy viděl, že měl docela slušný otázky na toho Hřiba. A docela ho dostával chvilkama i do úzkých. A tam bylo docela zajímavé, že on se ho pořád ptal, jestli to je teda opravdu jenom takový, jako, že si to přejí lidi, protože on pořád Hřib říkal, že to je na základě petice. Představte si to. Oldo, ty o tom samozřejmě, že to je hovadina, protože já jedinou petici, kterou znám, tak je proti přejmenování samozřejmě. Ale on říkal, že to je na základě petice a že oni jsou ty piráti, kteří slíbili lidem, že budou dělat to, co si lidi přejí a lidi si prý přejí, aby to přejmenovali na to náměstí. Takže mi je to úplně jedno, ty by žádný náměstí v životě neřešili. Jasně, já jenom chci ukázat na to, co vlastně se tam předvádí, jak si dělají prostě to. No. Ale to není všechno. Já kdybych sem teďko tady našel tu mapku náměstí Podkaštany, tam totiž je ještě z druhé strany toho no, ty ruské ambasády Podkaštany, já to tady zkusím takhle najít. Je ještě jedna ulice, jakoby, a aby to nebylo málo, tak to je z druhé strany, jako, a ta se bude přejmenovávat
taky, protože to je taky, to je celá ta ulice Podkaštany. A my na městě Podkaštany a ulice Podkaštany. A ulice Podkaštany. A obě dvě se budou přejmenovávat. A ta druhá, která to obkročuje, to ruský velvyslanectví z druhé strany, tak ta se bude jmenovat ulice nebo náměstí Anny Politkovové. Politkovské. Ta, nebo Politkovské, nebo jak se jmenovala. To je taky ta ruská jakási disidentka. Takže oni z obou stran... Nebo novinářka, ano. Z obou stran prostě to tam obšancovali, aby to... A ten Takáč se ptal skutečně, není to fakt, to není politický, jde až podezřelý, že by takto občané to chtěli. Taky občany. Ano. Opravdu to občané takto chtěli a my jsme na nikoho nedělali žádný nátlak, ale nějaká komise tam je, nějaká územní nebo co, že na to měli, že na ně nedělali žádný nátlak a že oni to taky chtěli. Prostě všichni, celá Praha to chtěla. No tak co vy na to, pánové, to je opravdu zajímavá schoda, co? Asi nemám se ani komentovat. Zajímavá schoda je především to, že právě v této době se najednou v Praze objeví, já nevím, kolik mají, jestli 7 nebo 1000 podpisů lidí, kteří čirou náhodou všichni chtějí, aby se tohle náměstíčko přejmenovalo na tohle, na tento název a tato ulice na tento název a náhodou se sejdou v nějaké hospodě a řeknou si, tak když to chceme všichni, tak se píšeme k petici a dáme to Hřibovi. To je ale velká náhoda teda. Velká náhoda. Já řeknu svůj názor. Je to normálně nejubožejší sprostá politická provokace, která ukazuje a odhaluje, jak hluboce česká politika klesla. Dovedete si představit, kdyby se jiné zastupitelstvo usneslo, že to tržiště u ambasády americký se bude jmenovat tržiště, já nevím, Vysarionoviče Stalina? Nebo před tureckou ambasádou Gulenova alej. Nebo náměstí osvoboditelů slavné sovětské armády nebo něco takového. Krista pána, tohle to přece nemůže udělat nějaký Hřib. Doprčic, do toho musí promluvit historici. A nebo to bylo na základě výzkumu veřejného mínění. Nebo to bylo na základě výzkumu. Tady jsem si našel tu petici, teda, a opravdu tady je 4500 podpisů. Koho? Nevím, ale je to tady samý Pražák. Tak ještě, Pavle, co? Kdo tu petici dal dohromady a kdo s ní běhal po ulici? Nikdo, to je... Kdo vypisoval ty jméno? A to je další věc, jo? To je petice, která je na internetu, že jo, na těch stránkách petice, ale je zajímavý, že tady je datum 2016, už je to možný? To ještě byl živej, ne? Ještě snad byl živej. Jo, tak, to jim uniklo, to tak je nějaká... To je zvláštní, 2016 to začalo. Změnili datum, no. No, tak, no, opravdu, 27.2.2016 tady to. Kolik jste zastřeli? 2.15. 4 tisíce lidí tady je opravdu, ale teď určitě tady bude taky petice... Praha má kolik obyvatel? Milion? Přes no, milion. No to už milion a půl pomálu. No, takhle. Já nevím, 3000 hlasů tohle mají měnit. No, ono jde o to, že existuje i petice proti, že jo, proti přejmenování. To se musím kouknout, jestli taky najdu. Nicméně, máme tu telefon, takže hezký večer, jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer, pánové, zdravím vás všechny tři a zdravím posluchače, tady posluchač z východních Čech, Jaroslav. Jenom takovou poznámečku, jak říkal pan Hřib, jak s tím všichni lidi souhlasí. Ano, viděl jste to taky, ten pořad v tom? No, tak dneska jsem vykoukal do Parlamentních listů, něco jsem tam četl, nějaký články, a byla tam taková ta petice, jak oni tam mají, že jo, ten graf, tak proti bylo 97% a 3% s tím souhlasili a bylo tam už kolem 12 tisíc lidů. No. Takže nevím, kde pan Hřib má teda hodně, jak si... Hodně si věří, ale to je jenom taková poznámka, jenom jsem se chtěl zeptat, že údajně dneska, taky jsem sám dočet, měla přijet ta německá eurokomisařka Hohlmeierová, tuším, že se jmenuje, a má nám dělat tady pořádky, že jo, má Babiše, má prostě nějak krotit ohledně těch jeho
jak si říkají, kaus a má tady vlastně jak si dohlížet na to, jak se peníze z Evropské unie tady přerozdělují a takovýhle věci. Ale dneska taky jsem se vlastně dozvěděl, že to je sudeťačka. Její otec byl Franz Josef Strauss, člověk, který byl proti České republice, vlastně nepřátelský projevy proti České republice. A co pak to jako je, nikdo nemůže za svý rodiče. Ale je to ženská nebo dáma, která vlastně byla v minulosti kriminalizovaná za to, za svého bratra, který měl daňový podvody v její prospěch. On vlastně dělal daňový podvody pro ní, pro nevím, koho financovali nebo tak. Tak tady ta dáma nám sem jede dělat pořádky a jde nám říkat vlastně, jak se co má přerozdělovat a jak se má pan Babiš chovat. Tak to je jako opravdu už napováženou tohle, co se děje. No a pan Zdechovský, myslím, z KDU, tak jsem pozval, nevím, jestli pozval, ale snad i tady jako nějak doprovází. Ano. Jaký na tyhle mají pánové názor, se chci zeptat a budu poslouchat. Dobrou noc. Jo, a ještě jsem se chtěl zeptat, pane Hlávko, bude ten sraz toho 22. někde na videu, na YouTube nebo něco? Zatím ještě materiály obrazový se zpracovávají, nicméně fotky nějaké jsou. A já nevím, jak bych to udělal. Dneska jsem je dostal večer, takže nevím, jak to udělat. Já, že tam vždycky něco z nějakého srazu na tom YouTube je, že jo, nějaký ty. On se tam objeví, on to tam někdo dá. Ano? Tak fajn. Tak jo, děkuju a dobrou noc. Tak jo, nashledanou, dobrou noc. Tak pánové, já teda o tom nic nevím. Kdo o tom něco ví z vás dvou, tady o tom, co se tady zmiňoval posluchač? Já jsem zaslech, že tuhletu informaci odchytil, jak je ten Michal a Petr, tak o tom dávali na tom YouTube nějaký informace, kde přesně to, co ten pán říkal, potvrzovali. A já dokonce, teď se nejsem jistý, ale na poslední chvíli snad ona měla, teď nevím, jestli oddálit termín nebo tu návštěvu zrušit. A já vůbec nevím, jak to dopadlo, jestli to byla nebo ne. Bude tady od středy, měla by to být teďka už, jakoby od středy do pátku. No, ale mělo to se to nějak promíjí do jejího programu, protože když prasklo, že má tuhle ty problémy, tak samozřejmě ti politici, kteří cítí krajské volby a další naspadnutí, tak už si musí dávat trochu majzla. Protože oni tuší, že politici, kteří se příliš paktujou s tím Landsmannschaftem nebo s tou částí Německa, která pořád chce ještě se dělat nároky na stav, který byl před 48. a chtějí prolomit ty dekrety, tak cítí, že je to tady poněkud nepopulární přinejmenším. A oni budou muset začít trochu brzdit. Takže já nevím, do jaký míry to ten její výjezdní výchovný program, kdy měla převychovávat Babiše a Renko ještě, jak to ovlivnilo. No. Dobře. Milan, jestli něco chtěl k tomu ještě, já jsem tady bral telefon, tak ještě chci jenom něco říct. Jenomže vlastně kromě té paní Holmajerové, že vlastně všechno řídí Němci jakoby v Unii, ta Německá unie jakoby od jak živa byla, tak byla i postavená, takže jakoby oni vlastně jedna jisté pozice takhle jakoby vždycky se všemi i s Francouzi natož pak s námi, takže to jako není nic překvapivého a vlastně letos mimochodem přijede do Prahy i Angela Merkelová, už to dlouho nebyla, tak třeba něco zase dohodnou. Jasný. Ale co se týče té kontroly nebo toho vlastně toho prověřování nakládání s těmi dotacemi, tak já si myslím, že tam jako vlastně vůbec nejde o ty dotace, jestli je někdo krade nebo ne, protože na tom je to založený od jak živa. Dotace nejsou jako
nikdy nebyly pro to, aby je dostávali lidi, kteří je potřebují, nebo aby se vlastně rozvíjely ty aktivity, které by byly potřeba, jakoby, aby to dostávali lidi, kteří nemají, vždycky to dostanou ty velký, to je jako všude. A, jo, ale že jde vlastně o, spíš o politiku, nebo respektive o to, že celou dobu to tak dělal vždycky, jako celý ty léta, ale jako spíš bychom se měli ptát, proč to teď začalo vadit. Mm-hmm. Jo, jakože co tam se hrajou zase nějaký tyhle ty jakoby hry, takže oni pak zase něco třeba vyhandlujou a něco zase jiného na něčem se domluví, ale jako řekl bych, že rozhodně nejde o nějakou jako poctivost nebo o to, aby se, že se něco skradlo, nebo vždycky to někdo krade, vždycky jenom otázka, kdo. Máme tu telefon, volá paní Jana Znitku. Hezký večer, paní Jano, dočkala jste se, prosím. Dobrý večer, já to trošičku vrátím zpět. Mm-hmm. Já vás všechny zdravím, pánové, posluchače taky. A chci říct k tomu panu Hřibovi, k tomu přejmenování toho, té ulice nebo náměstí, tak se chce říct, to nevymyslíš. Ne. On totiž, pan Hřib, má tolik poradců, že ho měsíčně přijdou na 500 000, ročně je to vlastně 6 000 000, a jestliže tohle to teda, to, co dělá ten pan Hřib, to je skandální, bych řekla, jo, za 6 000 000 ročně si platí nějaký poradce a tohle z nich vypadne, nebo z něj konečný výsledek je, no, tak to je opravdu hezký. Ještě jsem na druhou stranu, já k tomu ještě dodám, na druhou stranu v tom rozhovoru ten pan Takáč něco říkal, že jestli to není nějaký politický, jestli to není něco to, jako, a on říká, ne, to mi ne, ale to, co se dělo předtím, no tak to bylo dílo teda, jo, pan Hřib, takže on to dělá dobře, paní Jano. Ano, no, to předtím to bylo špatně. Ty no, všichni předtím byli špatně. Tak. No, dělá tak. To dobře. A ještě jsem chtěla říct druhou věc. Dneska jsem zaslechla takovou informaci, že Česká televize, 15 lidí z vedení, ta tlupa, co vlastní Českou televizi, co rozhoduje o penězích, tak si rozdělila 36 milionů. Musí ještě. Z našich poplatků, jo, tak to jsem chtěla jako říct posluchačům, aby to věděli. 36 milionů pro 15 lidí. Jo, to je hezký, že jo? Musí, protože... Musí, no. Protože jestli jste nezaznamenala, a teď nevím, kde to bylo, na radě ČTK nebo někde, jak je tam... Tam byl nějaký veliký, veliký rachot, to dokonce i České televizi ukázali. Tam se to hádalo jako psi. Pan Ježíšek, on se jmenuje, jak je tam Milan, napověs mi, nebo vy to budete vědět. Takový ten známý, on taky vystupuje hodně na těch alternativních médiích. No, já si nemůžu vzpomínat to jméno, to je jedno. Žantovský, ano, Petr Žantovský. Ano. Tak ten tam něco právě zmínil, něco tam řekl, a teď už nevím co, jestli to bylo něco kvůli České televizi, nebo to bylo to velice výbušný, pustili se tam do sebe jako psi. Jo, ne, bylo to kritika na Člověka v plísni. Ano, že tam, že prostě jak se chovají a jak k ním jdou peníze a podobně. A teď se to tam půlka zase, jako všude, půlka se zastávala, půlka ne. No, byl tam pěkný Alent, takže začíná to docela vařit všude na těch radách a vypadá to, že asi mají nejvyšší čas si ty peníze rozdělit, protože by potom mohli odejít jaksi úplně. No. Jo, tak proto. Já jsem jenom dodat, že vlastně celou tu situaci té České televize rozpočet přece schvaluje víceméně parlament. Mm-hmm. A v parlamentu má převahu ANO. A kdyby to panu Babišovi vadilo,
jo, že se tak to zachází špatně s našimi penězi a že se v té televizi vlastně nedozvíme, co bychom se dovědět měli. Jo, tak kdyby to tak dávno ano. Už by ta rada nemusela, to vedení nemuselo být. Takže to je potřeba jako zdůraznit. Jo, že Babiš to má ve svých rukách a on to nechá klidně prostě proti vůli celého národa. A takový ty keci, jako že by se neměl platit koncesionářský poplatek z úst pana prezidenta, to beru jako opravdu jako teda plivnutí do ksichtu. Protože kdyby si to skutečně myslel, tak by řekl, ale Andreji, koukej s tou televizí něco udělat, máš tam rozhodující slovo, tak co se s tím tak páráš, jo, asi takhle bych to řekla. Paní Jano, vy to víte dobře, ono už něco podobného teďko se děje v Anglii, jako jak vystoupili, tak na to CNN taky je tím, BBC. BBC je nějak taky napadáno, to si říkal Milane, víc, že taky, taky to snaží do toho zašťourat jako do české televize a podobně. Ale... Boris Johnson chce, premiér, aby nebylo financováno BBC z koncesionářských poplatků, ale aby vlastně přešlo na podobný model, jako má třeba HBO nebo Netflix, to znamená, že by si lidi platili jako sami předplatný a tam měli ty služby. Ano, přesně tak. No, nicméně, paní Jano, tady je problém v tom, že mnoho těch poslanců Babišovo je zaháčkováno s těma kšeftama v té české televize a víte dobře, jak ten přehled nebo ta zpráva, jak to tam bylo všechno, jak to tam bylo začerněné. A kdyby se provalilo, tak to je problém. Tam, kdyby se šálo na peníze, když toho drží, no tak by najednou premiér byl oslaben. Tak, no to je potřeba takhle to říkat veřejně, to víte, že jo, aby to ty lidi věděli. Ano. Aby věci správně posuzovali. Ještě se vrátím k tomu Slovensku. Jenom vás přeruším. Ano. Máme tu dalšího volajícího. Nech počká na telefonu. Vy to ještě řeknete. On počká, ano, on to uslyší, počká. Já jsem jenom krátce chtěla říct, že tam ta poslanecká sněmovna, nebo co to tam mají na tom Slovensku, tak nechce podepsat tu Istanbulskou úmluvu. Ano. Naopak ji chce podepsat paní prezidentka. No, to říkám. Čili u nich to není, že by oni slibovali voličům, oni opravdu to nechtějí, už dvakrát to odmítli. Před volbama. Já si myslím, že je to skutečná pozice, že to není. Uvidíte po volbách. Uvidíme. Po volbách. Naschledanou, děkujeme paní Jano. A já vemu hned ten druhý telefon, tam už tady čeká dlouho. Takže jste ve vysílání, vypněte si na to rádio, ano, výborně, a můžete mluvit, prosím. Tak jsme ve vysílání, Petr, v tu telefonu. Petr, já se omlouvám, nemohl jsem tě vzít na Skypeu, nebo ne, to mám... Ne, neomlouvuj se, já to chápu. Tak, prosím. Takže já zdravím oba dva pány, tebe taky a všechny posluchače, diváky. Já bych chtěl shrnout tohleto, co jsem tady slyšel, asi takto. Zaplať pánu, že se tohle to všechno děje. Zaplať pánu. A to lidi protože vidí. Tuhle ty všelijaký hřibové, všelijaký Hohlmeier, který tady, jak bylo řečeno, jestli jsem měla přijet a odvolala, nebo teď jsem asi přijede, ale před, já nevím, měsícem nebo kdy, v otázce Benešových dekretů jsem měla taky přijet a dělat tady nějaký rozumy, tak když zjistila, že podle mezinárodních práv všech možných, který jsou ještě díky bohu platný, tak to neprorazí. Ona mohla se jenom zkoušet, aby sami Češi blbečkové si to sami o to požádali, že to zruší, ale pak to odvolala a nepřijela jsem. A takže ty všechny tyhle ty věci okolo pana Hřiba, okolo pana Koláře, který chce zrušit Koněvovu pomník a další kauzy, to je dobře. Ale já doufám, že to vyburcuje už český národ k tomu,
že se schopí a začne jaksi se chovat skutečně jaksi ve smyslu sebezáchovy. A nebude tadyhle ty blbečky nechat, aby tuhle to všechno dělali, že prostě vyjádří jasný odpor proti tomu všemu. Protože i ty milion chlívků, nebo co, jak se to jmenuje, tak ty už dneska jsou mimo skoro téměř, bych řekl. Protože sledoval jsem reakci všelijakých těch demobloků, kde byly jasně dotázeny, jestli konkrétní politici z těch struktur by se účastnili jejich akcí, tak nikdo to nepotvrdil. Řekl, že ne, už, ale že sice s nima nějak souhlasí, ale že jako přímo by se nezúčastnili. No proč? No tak protože už je to profláknutý. A oni už jsou to tvrdý manažeři pod tvrdýma platama. Tuhle ty dva fešáci, co jsou tam. To není žádný nějaký, že by jako tady jaksi šli v citech národa a vedli by je, to není pravda. To není, a už to všichni vidí. Takže oni se nechytají. A jak říkal pan Lukáš, tak v té Plzni se to jasně taky ukázalo, těch pár stovek, nebo kolik tam bylo lidí a pak během krátké doby jich tam bylo 30, tak to už jasně ukazuje, že už se nechytají, ale oni mají tvrdý plat, jsou na to vyčleněný prachy, který mají mít nějaký výsledek, no a on bohužel se to asi nedaří, nebo já myslím si, že ne, že se to nedaří. Takže ty chlapci už jedou tvrdě za plat, tak tady dělají nějaké rozvracení. Já samozřejmě taky nesouhlasím s tuhle s tou garniturou, co to tady vede. Já, samozřejmě, že mě plno věcí jaksi se nelíbí. Ten Babiš není můj čáry kávy, ale tady se jede podle známých starých receptů. Využít nespokojenost lidí a tu jak si odvést úplně jinam, než ty lidi bych vlastně chtěli, aby v konečném výsledku se obrátila. Mm-hmm. Jo? To je jednoznačné. Komu slouží tadyhle ten nějaký milion chvílek, ten panáček, který se obíká do hadru, připomínající Hitlerjugend a podobné věci. Podle oblečení je poznat, komu slouží. Takže jestli to lidi už nevidí a tuhle ty všechny případy s tím Řipem a všem a tuhle těma fešákama, co tady vytvářejí, jestli ten národ to nechápe a nevidí a neschopí se proti tomu, tak nemáme šanci. To je jednoduchý a není třeba o tom dál nějak moc diskutovat. Ano, přesně tak. To je všechno, co jsem chtěl říct, já to nebudu dál rozvádět. Ano. Tak jo, mějte se hezky, budu poslouchat. Děkuji, Petře, děkuji. Naschledanou. Tak jo, naschledanou. No a teď je prostor, pánové, pro vás. Kdo se ujme jako první slova? Milane, jsi větší tam teďko na tom. Tak tomu něco klidně řekni. No, já bych jako ty obavy trošku sdílel, nebo obráceně, nebo jako nezdílel bych ten optimismus. Jako já si myslím, že prostě většina lidí se o ty věci jako nezajímá a nechce zajímat a je jim to jakoby jedno. Takže prostě dokud se nic neděje, tak prostě to neřeší. Takže já bych jako nevěřil úplně v nějaké probuzení nebo jakože platí tady nějaká přímá úměra, jakože čím víc budou blbnout, tak tím líp to budou lidi chápat. Protože když to může platit pro někoho, kdo se o to zajímá a nějak si dává věci do souvislostí a snaží se na to přijít, ale vlastně pro ty běžné konzumenty jakoby těch útržkovitých zpráv, které nikdy nejsou podávány v kontextu, tak si myslím, že jako sebevětší nějaká hloupost, nic nezmění, že to je prostě jenom izolovaná věc. Jeden řekl tohle, druhý den řekl tamto a že to prostě tak jako jde jedním uchem dovnitř a druhým uchem ven. A tady ten svůj jako pesimismus bych ilustroval i na tom, jako co se děje teď v souvislosti vlastně s tou hysterickou mediální kampaní kolem koronaviru, kdy tady není ani jeden nakaženej a navíc to není žádná smrtelná nemoc, je to prostě jako, kdyby se o tom takhle nemluvilo a někdo to dostal, tak si prostě myslí, že má chřipku.
tak vlastně na základě jenom té mediální hysterie, která je vlastně dobře živena a dobře řízena, tak prostě už na Zbraslavi v Lidlu jako došly těstoviny. Tomu se ještě, Milane, dostaneme. Já jsem chtěl udělat ten oslý mustek, protože nám běží čas a už se přehoupáváme do tomu, druhé polovy. Ano, tomu se ještě dostaneme. Na tom, tak jsem chtěl i na tom jakoby ilustrovat, že vlastně jako ta manipulace s lidmi je vlastně jako jednoduchá a funguje jako stovky let a nemyslím si, ano, že by se na tom jako něco mělo měnit. Ano, tomu se ještě dostaneme určitě ke koronaviru a ke všem těmto manipulacím okolo toho. Já bych ještě se chtěl vrátit, já nevím, určitě jste zaregistrovali taky, to bychom mohli taktéž trochu komentovat, převčírem nebo kdy byla razie na MPSV, Ministerstvu práce a sociálních věcí, policejní razie. Jestli jste to zaregistrovali, Oldo, jsi na řadě, víš tomu něco, nebo k tomu řekne? Ale já u toho nebyl, nemám přesnější zdroje, ale na posluchu tam to vypadá, že by tam mohlo jít o peníze z toho fondu sociální soudržnosti, ono jich tam bude víc. Ale samozřejmě tyhle ty fondy, to jsou miliardy a miliardy a myslím si, že i na takovémto ministerstvu se mohou objevit lidé, kteří si myslí, že mají příliš malý plat a dobrý kamarády v různých neziskových organizacích, do kterých je třeba tyhle ty peníze přelajit. No a že jako kluci to přehnali a jiní to na ně práskli. A někdo dostal to, málo. Někdo dostal málo z toho, no. To je přesně ono. No, nebo dostal někdo špatnej. Nebo dostal někdo špatnej, přesně tak. Protože tam je Maláčová, že? A to je ČSSD. Zároveň ten, kdo má pod palcem tu policii, která tam byla, tak to je Hamáček, to je taky ČSSD. Tak to je docela zvláštní, co tím chtí jako předvést. Jo? Babišovi se to vůbec nelíbí. Co si myslíš, že za tím stojí, Milane, prosím tě? Protože to je takový podivný, to si musíme ještě chvilku počkat, než se ukáže. To samozřejmě nevím, ale nebo jako vždycky je zatím nějaký jakoby mocenský boj těch jednotlivých skupin. Nikdy nejde o to, že by někdo jako dělal něco špatného a byl nějaký zájem vlastně jako, aby se ty nepravosti neděly, jako aby byla zjednána nějaká spravedlnost. Se vždycky lidi myslí, že když nějaká kauza vypukne, takže to jako znamená, že to vlastně nefunguje tak špatně, protože jako ten byl chycen, ale to je vždycky jenom proto, že jako a to se děje plošně, ale vždycky, když je někdo chycen, tak je, nebo když je ta kauza zveřejněna, jak je třeba se ptát, jakoby komu vadil a proč je to jenom vlastně ten boj mezi nimi. A to souvisí, tady bych to ilustroval vlastně skvěle na tom jakoby jednom bizarním nedávném případu, kdy musel odstoupit ministr dopravy Vladimír Kremlík, který vlastně byl na začátku jakoby premiérem vlastně chválen a veleben jako skvělý manažer. A potom, jako, když vlastně odešel, tak to zrovna dneska to jakoby probíhalo na iDnes, tak vlastně v novinách jeho bývalého šéfa, tak vlastně ty reportéři jako jeli za jako pátrat po rodičích bývalého ministra a prostě chtěli zjistit, kde vzali peníze, protože podle nějakého registru vlastně oni mu půjčili na byt a takhle vlastně on vždycky jako, jo, že vlastně bizarní, jako že čím se jako mohl vlastně tak znelíbit, že ten jeho šéf takhle jakoby najednou vlastně proti němu nasadil takhle svoje média a takhle jako, jo, jakože kdyby se nepřestal líbit, nebo kdyby se nestalo to, že se znelíbil, tak by prostě to bylo úplně jako jedno, co dělal nebo nedělal, nebo od koho si půjčil nebo nepůjčil, ale teďka prostě najednou je to na titulních stranách, vlastně i dnes to rozjede a ty ostatní už to pak jakoby točí dokola. Ano, to se bylo odkozlo tajna toho, ten tajna toho, rozumíš, jo, to je takový to kolečko, jak jsme vždycky o tom mluvili, tam ty to říkali, ty si pozvou toho druhého a všichni mluví stejně a ono se to ukazuje potom jako ohromná kauza, jak všichni mají pravdu, že tady ty to psali a ty to taky. No, je to bombastický tohleto. Máme tu opět telefon, takže hezký večer ještě jednou. Dobrý večer,
ještě jednou Jaroslav Východních Čech, jenom takovou poznámku. Já bych taky nezdílel takový optimismus, jak má pan Lůd, bohužel spíš bych dal zapravdu panu Vidlákovi ohledně toho probuzení lidí, probuzení národa. Já když vím ze své zkušenosti, když dělám ve firmě, kde je asi 500 nebo 550 zaměstnanců, tak já si o tomhle tom, o nějaký alternativě, o nějaký situaci ve světě, u nás, prostě vůbec nemám s kým povídat. Ty lidi nevědí, co to je nějaká alternativa. Přitom jsem třeba několika lidem dal různý webové stránky na ty, že na různý alternativy, ale ty lidi to nezajímá. Tam se řeší prostě, myslí, kolik prsa se střelí, kolik divočáků, jak králíci jo, jim dupou doma a takovýhle věci se tam řeší. Prostě večer se přijde, sedne se, pustí se ta ČT, tam se odposlouchá, co nám asi tak říkají. Co si máme myslet? Někdo tomu věří, někdo tomu míň věří, ale to je tak všechno prostě, je to bída. Nevím, jak ty lidi se prostě k tomu, jak ty lidi k tomu dostat, když nemají o to zájem, no, ty lidi prostě asi zřejmě ještě málo, jak se říká, padli na hubu. Musí asi poznat větší kotrmelce, no, aby se o to začali zajímat. To je asi tak všechno a dobrou noc. Padli na hubu, no, to je špatně, no, dobře. Tak jo, to už bude pozdě, to už potom už, když padnou na hubu, tak už budou mít jedinou starost, a to je to, co se děje teď, to znamená rychle hodit, skočit do krámu a nakoupit, co se dá, ale tím na to, co se opravdu děje, ale opravdu nepřijdou, to mi věřte, to je pravda. Hele, je tu ještě jeden telefon, bude písnička, ty potřebuješ určitě si odskočit, Eldo, je to tak? Já vemu ještě jeden telefon a bude písnička, takže ještě jste ve vysílání jednou. Teda jo, to Petr, jsem ještě Petr Lust, já bych jenom krátce, nechci zdržovat. Já bych chtěl upozornit na jednu věc. Možná, že jsem se blbě vyjadřoval a vzbudil jsem nějaký rádový optimismus. Opak je pravdou. Já nejsem v tom směru optimista, nejsem vůbec žádnej. Naopak, myslím si to samé, co říkal přede mnou pán. Jsem zoufalý z toho, že naopak ta společnost si to neuvědomuje a obávám se, mám obavy, že to bude ta druhá verze, co jsem řekl, že pokud se neprobudíme, tak skončíme hodně špatně. To je všechno. Mm-hmm. Ano, je to a pustám tak, píše, hezkou, moc hezkou písničku. Tak jo. Pustím tam Motortela, ta bude určitě pěkná. Ano, krákoliv. Včera jsem viděl jejich auto v Čižicích. No, vydá. On tam, myslím, staví někde, nebo to... Já nevím. Okay. Ale viděl jsem, je tady měli z okna vystrčenou vlajku od auta, tam něco bylo, ten jejich symbol. Tak no. Jo, mějte se hezky. Tak jo, ahoj Petře. Takže jestli ještě co chceš, Milane, jestli ne, dáme písničku, řekni sám. Písničku. Šup tam s ní. Souhlasím s panem Buchtem. Jedeme písničku. A nehraje.
jak šel čas. Místo patriotů jsme jen štvaní psance. A tak jak šel čas, donuceni žít jen v úzkosti a strachu. A tak jak šel čas, sadu pod nás se zás do hlíny a prachu. Tak, jsme tu zpátky. Na ten Skype, prosím, nevolejte, protože na Skypeu, na obou Skypech mám dnešní hosty, kterými jsou jednak Milan Vidlák, ještě jednou hezký večer, Milané. Dobrý večer. A Olda Lukáš, hezký večer. Moje ústa. Tak, výborně. My teď po této písnice, jediné, která asi dneska byla a bude, se pustíme do takového tématu, který tady se asi nevyhnul žádnému médiu. A to patrně ani Šifře, že, Milane? Nebo v novém čísle nepíšeš nic o koronaviru? A v novém čísle, které vyjde v pondělí, nebo vlastně v úterý, ale bude už hotový, už ho budu mít v ruce v pátek z tiskárny, tak budou právě dva články dlouhé věnované tomu tématu. První se jmenuje Jen žádnou paniku a druhý Odkud virus fouká. Tak já tam jakoby mapuju tyhle ty věci a v tom jednom se věnuju jakoby obecně, jak je to s těmi viry. A jako čeho se bát, nebát, jak to vlastně funguje. A já jsem už tenkrát, když byla epidemie ptačí a prasečí chřipky, tak už jsem o tom tenkrát ptal, ještě psal, když jsem dělal ještě v Lidovkách. A já jsem se bál, ptal vlastně jedné docentky z přírodovědecké fakulty, jak je to s těmi viry. A já jsem si vždycky myslel, že jakoby my jsme dostali tu třeba tu prasečí chřipku, jakože člověk dostal od prasete, ale ono to prý je úplně naopak, že to prase ji dostalo od nás. A že jakoby to bylo pro ní, že a pak on, jemu to zmutovalo třeba s nějakým virem, jako zase třeba z kachní, a pak
pak to zase přeskočilo jakoby na lidi, takže takhle to vlastně vzniká. A obecně vlastně tyhle ty jako problémy ty toho virového charakteru začaly vlastně v době, kdy lidstvo začalo chovat vlastně domácí zvířata. Protože třeba takové ty běžné nemoci jako spalničky, tak to třeba původně byl dobytčí mor. Jo, a takhle to jakoby postupně vlastně začalo jako mutovat ty viry a ono vždycky to prostě se šíří, dokud prostě buď neumře celá populace, nebo všichni nemají imunitu. A jo, takže takhle to jakoby jede a takhle to vlastně je věčný boj, je to prostě celou tu dobu a jako není na tom nic jakoby výjimečného, ty viry vlastně z podstaty mutují, protože jejich smyslem je přežít a oni vlastně, když ta imunita na ně začne jakoby reagovat, tak oni, aby přežili, tak musí vlastně se změnit, aby zase zmátli ty buňky, takže oni mění ty svoje chapadílka a ty, aby se zase přechytli jakoby jinde a takhle to prostě jede, protože jsou každý rok ty chřipkové epidemie a proto se to takhle pořád vlastně mění. A to, že jako vlastně někdo řekne prasečí chřipka nebo ptačí, tak to je jenom marketing, protože v podstatě každá chřipka je prasečí, ptačí nebo netopíří, jenomže když tomu člověk dá vlastně ten bombastický přívlastek, tak to jako vypadá jako nebezpečněji a tak, ale v podstatě jako tam jako není vlastně důvod se tím nějak jako vůbec jako zaobírat do takové míry, jako to třeba předvádějí teďka ta média, protože to je jako vlastně úplná hysterie a úplně to vede vlastně k tomu, že se ty lidi chovají jako magoři. Že se úplně prostě ten dav jakoby sto a prostě běží vykoupit prostě krám, to jako když zdražili máslo. Jo? Kdyby ty lidi se vlastně chovali normálně, tak to máslo zase se hnedka zlevní, ale tím, že všichni běželi koupit 40 másel, tak pak jste šli do obchodu a nemohli jste si koupit ani prostě kosku másla, protože nebylo. A teď je zase cena úplně normální. Jo, takže ono prostě vždycky, ta média mají vlastně obrovskou moc v té manipulaci s lidmi a vždycky je třeba se ptát vlastně proč ta stejná média, která nikdy nic neřeknou, když je to potřeba, když to potřebujeme vědět, když je to důležitý, tak nikdy nic neřeknou, když se stane nějaký průšvih. Tak proč najednou vlastně něco jedou od rána do večera a prostě dělají jako kolem toho vlastně, jakože to prostě živí fakt jako silně a ty titulky jsou prostě všechny úplně bulvární, prostě přehnaný. Řeknou, zabíjí prostě v Itálii a to, ale když se podíváme, kdo tam prostě umřel, tak to byly prostě 90, 70, který byli prostě vážně nemocný. A takhle prostě to, a kdyby se jenom vlastně informovalo o tom, tak jak se to dělat má, tak by se to prostě ty lidi nechovali takhle jako blázni a bylo by to jakoby vlastně normální, takže by řekli jako ten jeden dneska z VHO, ten tam tak jako měl takový ten osamělej hlas, tak řekl, že prostě to je jako chřipka. Jo, ale ten jeden prostě řekne, že je to jako chřipka, ty druhý prostě řeknou koronavirus, teď to prostě jedou a lidi prostě většinou reagují jakoby na ty silný prohlášení, takže takhle jsem se snažil jakoby to nějak vlastně uchopit z těchto úhlů a vlastně vzít to do hloubky a komplexnějš. Mm-hmm. Oldo, co si myslíš, proč to vlastně všechno takhle je? Proč ty média se takto chovají? Proč vůbec celý svět se takto chová? Co to má za smysl? Určitě za tím bude stát nějaký něco jiného. Zkus to vzít zase z této strany. Milan to teďko vysvětlil, jak je to a patrně ve skutečnosti a jak se toho patrně zneužívá. Za jakým účelem podle tebe? No, podle mého názoru v tom určitě hraje roli snaha odstavit Čínu aspoň dočasně z toho hospodářského světa, způsobit jí velké ztráty. Teď jsem zaznamenal, že jsem měl vyjádřit někde Donald Trump, že snad mají na to lék a že jsou schopni během několika týdnů to v té Číně zastavit. A on to formuloval snad nějak jako pokud Čína bude ekonomicky rozumná nebo něco v tom smyslu. Ano. To je takový malinký jakoby vedlejší ten, ale je to zajímavá informace. Potom samozřejmě tohleto davový šílenství tak prospěje jednak výrobcům
a obchodníkům všech možných potravin, protože se jim podaří zbavit se přebytků za velmi zajímavé ceny. Samozřejmě to prospěje farmaceutickému průmyslu, protože tohle pro něj bude mega business. Čím víc strachu, tím víc peněz vydělají. No ale nicméně jsem zaznamenal ještě pár takových drobných zajímavých informací. Třeba indická, nevím, jestli se jmenuje Národní laboratoř, nebo tak nějak zjistila, že tenhle ten virus má v té střední části, ten genom má ve střední části 4 vstupy, které jsou velice podobné až identické, jako má AIDS. Takže oni z toho usoudili, že věřit tomu, že to je čistě přírodního původu, je krajně nepravděpodobné. Potom někde jsem zaznamenal informaci, že nějaká firma zase schání vzory biolátek nebo toho biogenomu v Rusku, jo? Co prostě v ruské populaci nejvíc převažuje. A pak ještě jedna informace. Dva američtí vědci obvinili vládu v souvislosti, pořád všechno říkám v souvislosti s koronavirem, že vlastně v tomhletom dlouhý léta pracuje a že ten vývoj těch biozbraní prostě nikdy nepřestal. Ano. A poslední informace byla, že ten virus, na rozdíl od ostatních, má takovou zajímavou vlastnost, že když člověk odchází z nemocnice a je vyléčen, nemá žádné ty symptomy, tak přesto může být dál bacilonosičem. A to všechno ukazuje. Dnes to dokonce potvrdili, Oldo. Bylo to na jediném seriózním webovém médiu na novinkách.cz, že to tak skutečně je. Ano, takže to musí být pravda, když to bylo tam, bylo to na prvním místě. Jo, takže. A tohle všechno, když si sečtu dohromady, tak si dospěju ke dvěma závěrům. První, že to je gigantický humbuk, to je vlastně to, co říkal kolega, za kterým jsou zase jenom prachy, snaha vydělat a tak dále. Ale nicméně určitou roli v tom, podle mého názoru, nezasvěceného, hraje taky záměr, koho si v pozadí. Myslím si, že ten virus, jak to říkal Milan, ono to vypadá, nebo říká se, že to v té Číně přinesli netopíři, teď ještě říkají, že v tom může hrát roli pásovec a nevím co ještě. Jo, je to možný, ale díky tomu, co říkali ty Indové, tak oni vlastně tím naznačili, že ten virus mohl být někde vyroben a pak klidně přinesen i do té populace těch netopírů, že jo. A z těch netopírů se to může šířit. Ano. Takže prostě to čistě přírodní pozadí za tímhletím koronavirem není tak moc čistý. Mm-hmm. Můžu ještě, Pavle? Určitě. Já bych jenom doplnil Oldu, protože ona samozřejmě jakoby to, co říká on, nevylučuje to, co říkám já, protože když se většinou nějaké ty věci dějí, tak jako nedějí se jako z jednoho důvodu. To znamená, vždycky je tam jakoby víc rovin, tak jako třeba u 11. září prostě tam byly jakoby důvody politické, ekonomické. Tam se prostě, jako když už se něco dělá, tak je třeba prostě to udělat jako pořádně, nebo jako takže na tom někdo prostě vydělá. Ještě jako nevysvětluje jako, nebo nemusí to být ten hlavní důvod, protože ono to opravdu jakoby vypadá, že se jako něco vlastně chystá, nebo to, jak to ta média jedou, takže to má prostě nějaký ještě jiný účel. A jenom je vlastně otázka, nebo jenom by bylo zajímavé jakoby přijít na to, jaký. Jo, mě třeba jakoby napadá, když to tak jakoby pozoruju a dávám si to třeba do souvislosti s těmi zprávami ekonomickými a jinými, tak mi to přijde jako taková ta příprava půdy na nějakou třeba ekonomickou krizi, mm-hmm. že pak se to může krásně třeba svést na to, že je to všechno kvůli viru, protože třeba v Německu Němci jsou jako teďka ekonomicky se jako zadřeli, tak prostě vidím, tam ta auta někde stojí prostě na těch parkovištích, na letišti a to, jakože vlastně ta ekonomika jakoby klesá. A jo, teď tady prostě
máme jakoby problémy vlastně v Americe, i když samozřejmě oni jako oficiálně mají statistiky vždycky skvělý, ale jako je, ve skutečnosti je to samozřejmě jinak. Jo, pak je tam ta americko-čínská obchodní válka, jo, takže tam to jakoby kvasí na mnoha úrovních a je otázka jakoby vlastně pro co to jakoby využijou potom, jo, ale vždycky vlastně ta média vlastně dělají to, co jako dělat mají, takže prostě víme, že to jako je účelem rozmíchat tu paniku, jenom nevíme vlastně jako úplně proč, nebo víme jenom ten jeden důvod, jak říkal Olda, to jsou prachy, ty jsou jako vždycky u všeho, ale nevíme ještě ty další důvody. Ale já si myslím, že se velmi, velmi rychle dozvíme. Možná, že nám něco napoví i další posluchač, to je ještě jednou Petr? Ano, ještě jednou Petr. Petře, tak prosím. Já bych chtěl navodit takovou spojitost, možná trošku jako takovou science fiction. Ale další věc, která je velice diskutovaná a aktuální dneska, je 5G sítě. Mm-hmm. A pokud se to připustí a spojí se to v souvislosti s tím koronavirem, tak tam se navazují takovéhle úvahy. Je fakt, pokud se vezme mapa těch lokalit, kde se to začalo vyskytovat ten virus a zavádění 5G nebo už provozovaných 5G sítí, tak to v celku se to kreje, koresponduje a kreje se to. To znamená, Wuhan, město v Číně, kde to jaksi se začalo vyskytovat, ta epidemie, a zavádění 5G sítí, tak se to shoduje. Dále, různé lokality v Itálii, to tež. Jižní Korea, to ano. Tež. Takže to je docela jaksi navádějící a situace, která by se dala s tím jaksi dohromady spojit a mělo by to docela logiku. Pokud jsou pravdivý údaje, který hovoří o těch lokalitách, který se kryjí jak s tím virem a tak se zaváděním 5G sítí. A jak si vysvětlujete ten fakt, že působením 5G sítí podle různých XXX stovek výzkumů, který teda jaksi nechtějí připouštět na tady naše oficiální a jiná média, tak dochází k tomu, že mimo jiné se potlačuje a zeslabuje imunita lidská. A tím pádem se navozuje to, že ten virus má lepší jaksi účinnost a ty lidi se slabenou imunitou napadá a přivádějí problémy až končící smrtí. Takže to je taková úvaha, připustme ji nebo nepřipustme, to je otázka, ale může to být pravda, jedna z prav nebo nepravd, který se dneska navozou v této souvislosti. Ať si každý jak si zjišťuje, jestli ty věci jsou relevantní nebo ne, je to na každém, ale je to velice zajímavá a významná věc pro zamyšlení. To je asi tak všechno, co jsem chtěl říct. Takže jestli pánové na to budu nějak reagovat, budu jedině rád. Takže díky a budu poslouchat dál. Díky, ano. My jsme měli pořad právě v pondělí s Jardou Chvatelem, kde právě on byl první, co já aspoň vím, který na tyto souvislosti upozornil. Já jsem našel takovou mapu, já ji teďko nemůžu najít, kde opravdu on mluvil o těch různých jaksi výskytech toho koronaviru, kde se to koncentruje. Tak přesně tam v těch místech už je zavedená 5G síť. Ano, ještě se zapomněl Petr Lufta. Rakousko, kde už taky to testujou, v tom Švýcarsku taky už to testujou, hlavně ta severní Itálie, tam je to docela hustě. No a ta Jižní Korea, tam je to taky docela hustě už. Takže já nevím, možná to vypadá jako úplná blbost, ale já vím, že každé záření
každé záření, které je jaksi vysokofrekvenční, tak nemusí zrovna dobře působit na to lidský organismus a především na tu imunitu. Já bych to zase úplně až tak nezatracoval, že by to tak nemohlo být. Ano? Takže nevím, ještě volá někdo teďko, tak já nevím, jestli to ještě jednou Petr, ještě možná chtěl něco doříct. Halo, halo? Ne, to není Petr. Takže se ve vysílání, halo, halo. Tak teďko tam má puštěný rádio. Ach jo. Tak nic, no, tak nic, tak to vypneme, člověk se tam nějak zasek, zašlo to vás byt, nevadí. Takže Milane, co myslíš? Může to mít něco společného, nebo to vylučuješ vyloženě? Jako vyloučit to nemůžu, ale jako ne, zase nemůžu to jako říkat, protože jako takhle jsem se na to nedíval, nebo takhle jako... Takhle se na to nenapadlo. Málo kdo dívá právě, ty souvislosti jsme tam našli jako právě, ano. Jo, ale jako takhle, obecně, jako by pakli, že vlastně ty sítě, pokud se to potom spustí jako úplně plošně, tak pokud budou vlastně tak silné a tak husté, protože tam je jakoby ten největší problém v tom, že by těch vysílačů bude hrozně moc, jako že to bude prostě nahuštěný jako úplně všude, tak to samozřejmě jako na tu imunitu nemůže mít dobrý vliv. Ono ostatně ti citlivější lidé mezi námi, tak oni jako ty už mají problémy minimálně od 2G, protože ano. Prostě to jsou ty lidi, kteří mají tu elektromagnetickou hypersenzitivitu, nebo jak se to říká, a ty třeba fakt bydlí někde na chatě u lesa ve Francii, dokonce někde stavili takovou vesnici, kde by tyhle lidi mohli být, aniž by jim bylo zle. Takže jakoby to objektivně jako samozřejmě rozhazuje jakoby ten, i tu buněčnou orientaci, vlastně ten náš systém, jak to má fungovat. Takže to jako, pokud by to bylo ještě vlastně silnější, jakože asi je, tak samozřejmě to může to tělo oslabit, že je pak náchylnější k nějakým jiným nemocem. Ale v tom případě si myslím, že nepotřebujeme ani koronavirus, protože jakoby pokud lidi budou, pokud by to mělo takové účinky, jak se mnozí obávají, tak pak bude stačit jako opravdu obyčejná chřipka nebo rýma. To je obyčejná chřipka svým způsobem. Akorát, že co říkal na začátku. Akorát má velkou mediální ano, jako podporu. A proto se tak rozrůstá. Jak je vidět, jak jsou ty média mocný, co? I tomu věru pomohou krásně. No, jsou mocný a my jsme pak nemocný. Oldo, chceš tomu něco? No, já jsem přesvědčen o tom, že tady se jedná opravdu o určitou kumulaci stresových faktorů nebo těch zátěžových vlivů na organismus. A ten organismus má mnoho prahů udržitelnosti. A jestliže teda v buňce probíhají, nebo ty děje v ní jsou řízený miniaturními proudy, tak samozřejmě, když se tady do toho vloží nějaké silnější elektromagnetické pole, které je, jak se říká, překecá, přehluší, no tak samozřejmě vede to ke zmatku, chaosu a ta buňka v lepším případě má problém anebo odumírá. Takže když se sečtou ty stresové faktory, elektromagnetické záření, chemie, kterou do nás hrvou vzduchem, vodou, potravinama, injekcema, nevím, čím ještě. Když k tomu přihodíme stresové faktory sociálně ekonomické povahy, to znamená nejistota existence, honíme čas v pořád obavy o to, jestli bude nebo nebude práce. No a teď nám do toho vletí nějaký virus, tak ono se to opravdu může sečíst a ty výsledky pak budou dramaticky horší, než kdybychom se s tím virem setkali za normálních okolností. Tak, nebo kdyby nás nevyděsili předem, takže kdybych dostal... To je další stresový faktor. Tak bych si myslel, že mám chřipku, ale pokud se budu bát, jakože je to hrozný, tak to jako může ještě zhoršit ten průběh. Případně. To dokonce si myslím, že je skoro klíčová věc, ale i v tom pozitivním smyslu. Jestliže prostě člověk si řekne, no tak dobrý, tak přijde nějaká chřipka, tak se s tím vypořádáme jako vždycky, chvilku budu mít teplotku, něco takového, a ono to zase přijde. Tak to samo o sobě hraje obrovskou roli, protože naše myšlenky ovlivňují velmi intenzivně to, co se děje v tělu, dokonce přímo v té naší genové podstatě.
A to už je zjištěno, prokázané, že pozitivně i negativně vlastně ovlivňujeme tělo tak, že ho můžeme zabít anebo vyléčit i z rakoviny a z podobných věcí. Takže to, co říká Milan, to je pravda. No. A ještě bych doplnil vlastně v souvislosti s tímhletím, jako když si třeba ještě vezmeme ty věci, jako že nějaký student se vrátil z lyžování v Itálii a měl rýmu a oni ho prostě šupnou jako do 14-denní karantény. Tak jako myslím si, že když pak těm lidem udělá ještě takový stres, že nesmí prostě ani jako do práce a nemůžou dělat, co je baví a musí být někde zavřený 14 dní jako doma, tak to toho bych, myslím, onemocnil taky. Jakože to ještě jako nepřispívá, nebo že někde, když by mě někde nechali prostě na nějaký lodi, kde budu čekat 14 dní na to, jestli chytnu nějaký bacil, tyjo, jestli tam prostě v bordelu, kde, jak tam asi může vypadat hygiena, nebo když budu 14 dní na hotelovém pokoji, tam nikdo nesmí, tak jako to taky nepřispívá, si myslím, jako psychice těch lidí. Určitě ne, určitě toto je velký problém. Já jsem říkal, že opravdu asi ty lidi, když prostě na ně ta chřipka přijde, tak ať radši jsou doma, podle mě, a vymarodí se a hlavně někam nechodí, aby je někde nezavřeli. A oni tu karanténu dělali těm jako právě zdravým, tak jsem myslel spíš ty zdraví. Jakože. No, jasně, rozumím. Dobře, panové, tady je další takový aspekt, který se mi vůbec nelíbí, jak nás o tom informují ty média, absolutně nerozlišujou. Jestli ty lidi, kteří umřeli, kteří se nakazili, ale především ty, kteří umřeli, jestli jsou to opravdu ženy, muži, děti, anebo příslušníci nějaké rasy, žluté, černoši, běloši, já nevím, Slovani a podobně. Tady to skutečně vypadá, že ten vir působí v 99% případů právě na tu žlutou rasu. Oni totiž říkají, že je to v Evropě, ale když potom se člověk dozví, tak dneska jsem slyšel první informaci na české televizi, že v Rakousku zemřela na příznaky teda tohle toho rakouská žena. Takže řekli rakouská žena, ale bylo jí 81 let. Ano, teď vlastně nemůžu říct ani na co to je. Ale prvně řekli, že to byla rakouská žena. Jinak se nedozvíte absolutně nic. Ono se potom velmi často ukazuje, že ti, kteří tady umřou v Evropě na toto, tak jsou to Číňani nebo Japonci nebo nějaký turisti nebo někdo to tady dělá a tak dále. Jo? Takže toto by mě velmi zajímalo, jak to vidíte vy, protože podle mě se to tají toto. Schválně se to tají, aby náhodou neuklidnili ty Slovany nebo nějaký takovýto skupiny lidí, kteří si to řeknou, no tak to je úplně v pohodě, to je dobrý. Já si myslím, že zemřít na to nezemřel nikdo. Jestli ona moc chtěl z této skupiny jiných než žlutý rasy, tak je to běžná chřipka a zase se to vylečí a jede se dál, jo? Takže si myslím, že toto je v pohodě. Další věc je děti. Ano, tady je docela zajímavý, že tady píšou, já jsem si tady dal stránky a na patria.cz, to je nějaký sakra, nevím, co to je jedno. Koronavirus, co to je, tady o tom píšou obšírně a tak dál. A tady píšou, jaké skupiny obyvatel jsou nejohroženější. Mezi ohrožené skupiny patří zejména seniori, dětské skupiny a chronicky nemocní osoby s oslabenou imunitou. Naopak já jsem neviděl nebo neslyšel, že by řekl něco o dětech. Podle mě vůbec nic. O ženách nic. Tady to píšou prostě tak, jak se chránit? Vyhýbat se těm, co jsou zjevně nemocní. No, to je opravdu, to by nenapsal tak někdo. Dodržovat základní hygienická pravidla. Já teda nevím, jak je to s těma virama, ale já si myslím, že především tadyhle ty věci, no možná se taky šíří, ano, hodně ty viry, ale především asi bakterie, nebo ne? Ale nevím, to bych asi kecal, ale to je jedno. Dodržovat, to by taky nikdo neřekl, že? Jako to je, na to musí tady být chytrý mainstream, by to napsal. Používat například i dezinfekci. Zase si myslím, že ta dezinfekce je především na bakterie, no ale nevím. Ne, to je na viry. Na viry, jo? Tak dobře. Na viry, na plísně a
jako jsou tyhle ty prostě Savo a Sanitol a tyhle ty na to fungují, ty zlikvidují 99% těch mikroorganismů. To je fakt důležité. No, ale mikroorganismus je především bakterie, ne? Ne, ty jsou, ale tam je přímo psaný vlastně, jakoby, že to likviduje viry prísně. Že, no dobře. Prý vir není schopný žít bez nějakého nosiče, jakým je nějaká lidská buňka, když to bakterie, to je samostatná, takže proto si myslím. Tak, nezdržovat se v místech s vyšším počtem lidí, hele, to je taky docela dobrá rada. No, prostě nemá to chybu, no, tak já nevím. Někdo nám tu volá, možná, že něco řekne k tomu, jak jsem to tady něco navrhl, řekne, že jsem třeba úplně blbej s proměnutím, že to tak není. Jak je to teda? Hezký večer. Třeba se k tomu chcete vyjádřit, jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, tady Hradil z Moravy. Dobrý večer. Mám, dneska mi došlo na můj zdroj Orgonet Blogspot, na které jsem čekal do dnešního dne, a tam píšou právě o tom koronaviru, že je to binární neurotoxin. Nejeste vepřové. A kdo je nejvepřové? No, černoši, muslimové, především muslimové. No a Židi. Prosím? A Židi, ano. A Židé. Ano. A to jsou ty dvě rasy, které to činí, Číňané jedí vepřové, my taky, čili je to proti žluté rase a bílé rase. Ale bílá rasa zatím moc tím netrpí, bych řekl. O tak, ne, trpíš, o tom to je, že tam je ten binární ten, Nebex, je? No. Jo. Který působí jako spouštěč, jo, vepřové maso. Dobře. Protože toho zložkového jedu, jestli toto, tak tam je ten neurotoxin se vzduchem a jeho jednou složkou je vepřové maso. Dobře. Děkujeme. Prosím. Co si myslíte, pánové, o tohle těch věcech, co jsem jako říkal? Nebo co říkal posluchač? Nevím. Nevíš. Já taky ne. Ne, k tomuhle se nemůžu vlastně moc vyjadřit. Tak, tady ještě píšou, jestli existuje vakcína proti koronaviru. V současné době není prý k dispozici vakcína. To je zajímavé, že dneska jsem zase slyšel, že už Američani samozřejmě, jak jinak, prakticky budou už dávat do na trh, nebo já nevím kam, že už ji mají k dispozici, že jsou v posledních klinických zkouškách a že už to velmi brzy bude k dispozici. Takže ona už existuje samozřejmě, že ona existovala podle mě už dávno, protože jinak by to asi nikdo nevypustil podle mě, když by neexistovala vakcína. To souvisí s tou poznámkou, to, co jsem říkal o tom Trumpovi. Takže oni už tu protilátku mají. No ale v roce tuším 2013 už na té protilátce pracovala, už jí vlastně měli nějaká anglická laboratoř. Takže tady nejde od to, že se teďko najednou něco začne vyvíjet, ty už to dávno mají. Přesně tak. Tenhle virus je údajně zajímavý ještě tím, že vydrží, což je u virů naprostá výjimka, 9 dní mimo organismus. Normálně na ploše někde, takže což je jeden asi z důvodů, proč se to taky tak intenzivně šíří dál. A jak jsi mluvil o těch statistikách, že se nesleduje, kdo na co umřel, kdo to byl a tak dál, tak oni hlavně asi nerozlišujou. Dokonce si myslím, že mají tendenci dávat to do jednoho pytle, když někdo umře na klasickou chřipku. Že ty symptomy určitě jsou hodně podobný, tak oni tam klidně napíšou, že to bylo na koronavirus a už se to živí dál. A navíc na chřipku nikdo taky neumře, protože umře na to, že je prostě vážně nemocný, oslabený, a ta chřipka bývá prostě poslední kapka pro oslabený tělo. Nikdy to není jako, že člověk, který není nemocný, ho zabije chřipka. Já se jenom těším, až to budou sledovat tak podrobně, že všech 71 pohlaví, nebo kolik je dneska jich oficiálně uznáno těmi experty na sex v Evropské unii, tak že to začnou sledovat i bez nich. To potom budou čísla, panečku.
Tak, teď jsou tady Izrael vyzval občany, tady vidíme teď, konečně se koukneme taky na Lištu, kvůli USA, kvůli koronaviru varují před cestami do Evropy. Ano, Rusové budou hlasovat, a to už je co jiného, o změnách ústavy. Takže tady je vidět, jak se to hrozně omezuje, ten pohyb vůbec lidí, obchod tím pádem se totálně zastavuje, cestovní ruch se totálně zastavuje. No, já si myslím, že to bude mít velmi, velmi, velmi velký dopad prostě na tu ekonomiku, na tu HDP jejich slavné. A ano, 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 ano. A vypadá to, že to prostě musí zvrtnout a jak jsme říkali už tady, vypadá to, že skutečně už je to neudržitelný a už hledali léta spouštěč, jak to spustit, takovou tu takovou to záležitost, aby prostě to na někoho mohli svéct, aby nemohli říct, že to je chyba prostě toho západního systému, toho finančního systému uročeného, tak to musí prostě na někoho svéct. A teď to vypadá, že už se to teda spustilo, proto je třeba neustále udržovat paniku, i když říkají opak v těchto mainstreamech, ale ve skutečnosti tu paniku vlastně způsobují už jenom tím, co třeba se tady objevuje na té Liště v České televize, kde to, když si to člověk přečte prostě, tak to musí u něj způsobovat paniku, který je neinformovaný. Tady třeba teď zrovna v Česku bylo testováno 112 lidí, nikoho z nic se nákaza zatím nepotvrdila, zatím. Samozřejmě to všechno může přijít, že v karanténě 5 z 6 Čechů bude zřejmě ráno opustit hotel, bude moc, krizový štáb bude jednat o připravenosti na koronavirus. Dneska mimochodem byl nějaký krizový štáb, taky zasedal, ještě jsme se dozvěděli výsledky. Nevíte náhodou, pánové, jak to dopadlo, co vlastně způsobili? Nás tam teďko výjimečně nepozvali, takže nevím. Ne, výjimečně nepozvali, jasně. Takže nevíme, my jsme čekali dost dlouho, jestli se to dozvíme, ale jestli třeba nezasedají do teďka, jo? Protože nevím, co se tam může řešit. Já ti řeknu jednu věc. Já jsem zaslechl, že jedna ze záležitostí, ke které se dopracovali, nebo měl s tím přijít ministr zdravotnictví, je, že budou v případě potřeby schopni uzavírat celý města. Mm-hmm. Což je nesmírně zábavné, protože s čím chtějí uzavírat města? Policajti, ty jsou rádi, že dělají, co dělají. Městský policajti, ty jsou rádi, že rozvěsí pár botiček. Armáda, tak to už je víceméně symbolická teď. A domů branu chtějí zrušit, takže s čím budou chtít ty města zavírat? Možná je tak na čestné slovo, no. Rád bych věděl první člověk, který by tam na ně přiběh s horečkou, že já mám horečku, já nemůžu, tak by utíkali všichni pryč, aby se nakazili sami, stejně tak, jako se to děje v těch různých nemocnicích prý, kdy lidi umírají především proto, že od nich ty lékaři utíkají a ty sestry, protože mají strach, aby se nakazili sami, protože už tam toho hodně se stalo. A to je možná ten největší důvod, proč se to takhle rozmáhá. Kdyby řekli, je to obyčejná chřipka, dostanete to stejně jako všichni. Můžou to dostat i ty lékaři, i ty sestry, všichni, ten personál. Bylo by to v pohodě. Teďko máš velkou pravdu, protože jeden americký vědec prohlásil, že on jich bylo víc, ty dávali šanci na 50 až 70, a dneska až 80% světové populace tím bude nakaženo. Jo. No, takže jako v téhle souvislosti asi nemá celkem smysl si s tím vůbec hlámat hlavu. Prostě to dostaneme, no tak bude to taková trochu těžší chřipka, a pokud člověk opravdu není zesláblej nebo starý, tak aby už ty obranné mechanismy neměl, tak by ho měla ta současná zdravověda z toho dostat, jako z klasické chřipky. Když od ní ty zdravotníci utečou, tak chudák co bude dělat. Přesně tak. Naopak ho tom nechají a je to horší, než lepší, někdo ho zavřou a ten člověk se nemůže ani vykurírovat sám, že? Takže bohužel na to umře, no tak to je ta smůla, no. Nedá se nic dělat. Milane, ještě něco, nebo končíme? Já asi nemám už. Dobře. Jako nic teďka.
Dobře, nicméně ono je 23 hodin, 2 hodiny jsme tady úspěšně prodebatovali, možná jsme sdělili někomu mnoho nového, možná, že jsme nezdělili nic nového, nevím, v každém případě 2 hodiny utekly, pár lidí zavolalo, pár lidí řeklo nějaké informace a to bylo smyslem dnešního pořadu. Mějte se moc hezky, vážení posluchači, já se s váma loučím a se mnou se patrně uvidíte až zase v pondělí, protože já mám teď takzvaný krátký týden. To je úplně paráda. Já budu moct dělat konečně něco taky jiného než na rádiu. Dneska jsem to měl velmi náročný. Pánové, hezký večer, nashledanou, dobrou noc a za 14 dní opět zde u pořadu Skumavka. Mějte se pěkně. Dobrou noc všem a hebčík. Neboj, přes kameru, přes televizi to nejde, přes mikrofon. Ahoj, Oldo. Ahoj, ahoj. Takže dobrou noc. Ahoj. Svobodný vysílač CS Studio Plzeň.